Ahoj děti, podíváme se na stranu 3, prázdný obdelník, cvičení 1. Přečteme zadání. Napiš větší, menší, rovná se. Tak, na velkém pergamenu mi to ukazuje Matýsek, ale já se raději podívám, jak to myslí. Takže napiš větší, menší, rovná se. Tak, čáry máry, fuk. Než vzal tušku, tak si představil, kolik, jaký počet vyjadřuje toto číslo a jaký počet vyjadřuje toto číslo. A potom to porovnal. 3 je větší než 2. Aha. Takže my, když se podíváme na první porovnání, tak si musíme představit, Kolik je 3? Kolik je 2? A vidíme, že 3 je více než 2. No a tam, kde je více, tam ten zobáček musí být více otevřen. Porovnám si čísla 1, 3. Můžu si to tady znázornit. A vidím, že jedna je méně než tři, takže píši zobáček otočený více, otevřený více ke trojce. Takhle. Tři, tři. No to nemusím ani znázorňovat, to vidím, že to se rovná. No a kdo to zvládá, tak si nic kreslit nemusí. Jedna, jedna, porovnáme. Jedna rovná se jedna. Dvě, tři porovnáme, dva je méně než tři a dva je více než jedna. Rozumíme? Rozumíme. Kdo si to potřebuje znázornit? Znázorněte si to. Kdo si to dovede představit? No tak to je fantastický, tak tomu už se to bude dařit. Pozor na ten zobáček, aby byl vždycky otevřený na tu stranu, kde je toho více.